jsme tady proto, abychom dělali takovou první propagační akci k tomu, aby vznikaly pro děti mezi 7 a 17 lety kluby, ve kterých se budou učit ovládat nové technologie. A jak se ti to tady líbí? Je to k něčemu? Jo, je. Tady, jak vidíte, tak to je programování v Minecraftu, co děti samozřejmě znají z toho, jak si hrají z klasické hry, ale tady na tom se zase mohou naučit mnohem lépe to logické myšlení a uvažování. A vyhrál jsem!